Dobrý den, vítám vás u pravidelného přehledu vlivu počasí na živou přírodu. Po ochlazení se začaly víc probarvovat listy stromů a keřů. V porovnání s předchozími roky ale mají podzimní barvy listů letos zpoždění. Letos na stanici Chřipská začala třešeň ptačí žloutnout o 18 dní později, než je dlouhodobý průměr. Zajímavostí je, že v českém středohoří byste ještě našli kvetoucí třezalku anebo jahodník. Pravděpodobnost růstu hub je na velké části Česka nízká až střední, ale najdou se i místa, kde by měly houby růst s vysokou pravděpodobností. Celkové úhrny srážek od začátku roku dosahují 70 až 110% normálu. Na velké části Česka se vyskytuje začínající až mírné půdní sucho. V oblasti Jižní Moravy můžeme lokálně pozorovat výskyt středního půdního sucha. Aktivita klíšťat je aktuálně na celém našem území nepatrná. Aktivita komárů je na velké části území mírná, v nejbližších dnech čekáme ještě pokles jejich aktivity. A to je pro dnešek všechno. Další mapy a užitečné informace najdete na našem webu v sekci Biometeorologie. Mějte se hezky a budu se na vás těšit zase příště.